Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Je neděle a tak jsme opět na Kde to sakra. Nebudeme hrát celou Českou republiku, ale dáme si jenom jeden kraj. A pokud si pamatuju dobře, tak ten dnešní by měl být pro mě speciální. Protože minule jsme měli Ústecký kraj a dneska si dáme Vysočinu. Můj kraj, můj rodný kraj, protože celý život žiju v Jihlavě, kde jsem se narodil. Takže ano, těším se, ale zároveň znáte takový ten svíravý pocit v žaludku, kdy se jako na jednu stranu těšíte, ale na druhou stranu si říkáte, abyste si neuřízli ostudu. No tak přesně to já teď zažívám, protože neznat pozici nějaké obce, já nevím, v Karlovarském nebo Moravskoslezském kraji, je pro člověka z Vysočiny relativně omluvitelné. Ale ve chvíli, kdy neznáte nějakou obec, která je třeba nedaleko od Jihlavy, může být ostuda. Takže, ať se daří a pojďme na to. Abych řekl, že to vypadá jako Vysočina. Vanůvek. Ten je u Telče. Myslím teda aspoň. Pelřimov neříkal jsem u Telče. Telč, Vanov a vedle je Vanůvek. Jo, dobrý. Tak tohle jako nezačalo úplně špatně. Akorát teda myslím si, že tam nebude tohle. Spíš mi to sedí sem. To by mohlo být. Tamhle je... Jo. I ten dům tomu odpovídá tím tvarem jakoby do účka, takže my jsme teď tady. Vanůvek, okres Jihlava. Dobrý. Tak první kolo dopadlo, řekněme, v celku dobře. Tak, co tu máme dál? By tudy. Cedule tu nebyly. Tady jsou. To nepřečtu. Možná Jindřichův Hradec, ale ten už je Bobrová. Protože Bobrová je na Žďársku. Ale teda... U Vanůvku jsem šel relativně najisto, ale Bobrovou... To se přiznám, že nevím. Sedělo by mi to někam sem? No to asi nemá cenu. Bobrová! Výborně! Výborně! A teď teda, kde jsme v Bobrové? Já se možná vrátím. Nechtěl, tak. Ale v Bobrové jsem, myslím, nikdy nebyl. 360 tady zatáčí. To znamená 360. No. Bude možná tady. Do Křižanova a Moravce 5. To je tady. To znamená, že... To jako kdybych... No, já si pojedu rovně. Mám pocit, že jsem přijel tady odsud. Podle toho úhlu. Ale pojedu rovně a dojedu k benzínce. Je to tak? Je to tak. Super. Se postavím přímo čelem proti ní. A jsem tady. Jo. Bobrová. Okres Žďár nad Sázavou. No, to bylo trošku horší než ten Vanůvek, ale ještě se to povedlo. Tak takhle na první pohled mi to nic neříká. Tohle je hlavní. Dobrý. Jestli tady pokračuje ta hlavní, nebo jestli se tady odklání, ale zkusíme tudy.
Název? Podmoky. Podmoky. Tak, vanůvek jsem aspoň jako tušil, kde by mohl být. U Bobrové jsem měl jakous takous představu. Ale Podmoky... Podmoky mi fakt nic neříkají. Se blížíme k něčemu většímu. Není to Bystřice nad Pernštejnem? Ne, Golčův Jeníkov. Jo, tak nic. Tohle je 38, tak to už vím, kde jsem. Tady tudy se jede na Kolín a doleva na Brod a Jihlavu. Myslím si, že v Podmokách jsem už asi jednou byl. Myslím, kde to sakra? Až tady nahoře. Prakticky na severním okraji Vysočiny. Tady. Jo. Podmoky, okres Havlíčkův Brod. Pojďme do čtvrtého kola. Tady je hlavní. Zase na první pohled mi to nic neříká. Tahle kaplička je mi trošičku povědomá, ale... nevím odkud, nevím. Březejc. Tak. Pokud mi ta kaplička byla povědomá, tak rozhodně ne z Březejce, protože Březejc vůbec neznám. Absolutně netuším, kde by to mohlo být. Podle kopcovitosti možná Žďárské vrchy. Ale teda Březejc. Mám pocit, že jsem slyšel poprvé dneska v životě. Ale tamhle se něco rýsuje, nějaké možná větší sídlo. Podle kopcovitosti by to sedělo třeba na Nové Město na Moravě. Jo, to by možná i připomínalo tu lokalitu. Ale nevím, jestli je tam Březejc. Tak je to Velmes. Dolní Radslavice. Velmes je tady. Kde jsou Dolní Radslavice? Vůbec netuším. Dolní Radslavice tady. Březejc. Já jsem dojel sem, to znamená, že budu za chviličku na téhleté křižovatce. Dejme tomu, zhruba tady. Březejc, okres Žďár nad Sázavou. V životě jsem o něm neslyšel. Poslední kolo. Bych se tady přečetl název obce, no, jakože nepřečtu. No. Co se dá dělat? Podle vzhledu mi zatím ta obec nic neříká. Radenice. Taky ne. A budeme něco křižovat. Spojnici Žďáru a Křižanova. Tak to vysvětluje, protože tady jsem se nikdy nedostal. Půjdeme na trať. Žďár, Křižanov, to znamená Radenice. No a asi jediná cesta pak byla tady tudy, takže vybral jsem to docela dobře. Znamená, my jsme tady. Radenice, okres Žďár nad Sázavou. No, necelých 10 minut, to považuji za relativní úspěch. Byli jsme teda docela v téhleté oblasti, řekněme, východu Vysočiny, ale kromě toho jsme se podívali i na prakticky úplný sever našeho kraje. A měli jsme tady i jednoho zástupce okresu Jihlava. První kolo, myslím si, že se mi docela povedlo. Ve druhém ta Bobrová, jsem jako tušil, ale zbylá tři kola, tam absolutně mi ty vesnice nic neříkaly. No, naštěstí jsem snad
velkou ostudu neudělal a můžu to považovat za úspěch. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém upozorní na každé nově nahrané video. I na to, které vyjde zítra. Tak se mějte hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.